Zavoláme sem na Harušák Nového Města třeba promotní Hitrádia Vysočina. Dovezli jsme super soutěže, ještě lepší ceny, taky super zábavu. Dnešními průvodci bude Milan Bezníček, Jirka Doležal a samozřejmě také naše hostesky, které tu s námi budou. Jak už Jirka naznačil, máme toho pro vás velkou spoustu. Budeme tady s vámi až do 17. hodiny. Thank you.